slam on the ground. Jump, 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 move it all around. Tap, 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 slam on the ground. Jump, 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 move it all around. Jump it all around. Vítám vás u této smutné příležitosti, kdy jsme oběsili vraha Marka 776. Kat! Ej, mrtvolo, vrať se! Vrať se! Dobrý, tak už jsme ho zabili s pádem. Čau lidi, zdraví vás Matplays! Já vás vítám u dalšího videa! Tentokrát jsme na Hive MC. Ano, nejsme na Mindplexu. A zahrajeme si hru Indians versus Cowboys. Neboli Indiáni proti kovbojům. Co? Kde zase jsteš? Já jdu za tebou, připojí se do nějaký hry. Ok, tady je moc lidí. Do tý, kde je 22 lidí? Ne, ještě nikde. Aha, tak počkej, já se vrátím. Tak tam, kde je jeden. Teď. Jo. No to se bude zapínat dlouho. Ale my to můžeme střihnout. A já asi vysvětlím radši pravidla, viď? No, mně to minule moc nešlo. Jo. Takže. Jde o to, že jsou dva týmy. Každý má svýho takovýho lídra. A samozřejmě ty týmy jsou kovbojové a indiáni. No a mají svýho lídra, který má zlatou hlavu, ale ten lídr nevidí, že má zlatou hlavu, to vidí jenom ty ostatní. Ale ten lídr ví, že je lídr, to jo. A jde o to, že ten druhý tým musí krást lídra toho prvního týmu a přinést ho do svý základny a tím získá bod. A hraje se jako do několika bodů, nebo jak to je? Marku? Do pěti, myslím. Do pěti bodů. Jo. Tuhle hru už točilo mnoho youtuberů, takže se když tak můžete kouknout, i když... Ne, nekoukejte se, koukněte se jen na to moje, protože to moje je určitě nejlepší. Hele, nechceš do nějakého týmu? Budem indiáni, ne? Jo. Kde se připojuje do týmu? Taková ta hvězda. Ta hvězda, jo. Ano, ne, myslím, že... Jaký tým teda? My nemůžeme, indiáni. Aha. No tak... Snad budeme spolu, pokud ne, tak prostě necháme to na náhodě a budeme hrát dál. O, už to začalo. Jakým si týmu? Já ve žlutém. Ten kovboj. Nevadí. Tak zavím Marka. A lídr, jo, tak on nemá zlatou hlavu, ale tady u nás má takhle žlutou. Myslím, že u kovbojů je to červená nebo taky žlutá? Myslím, nevím. Když tak Marek je docela potichu, tak já vám ho když tak ve videu zesílím, pokud to bude hodně potichu. A nebo to mám jenom na repráku potichu, to nevím teď. Aha, no už mě zabili, největší pán. Jo, a jenom abych to dovysvětlil, tak máte luk, že jo, normálně dřevěný meč. A potom máte pavučiny, který myslím, když hodíte, tak z toho uděláte prostě pavučinu. Potom myslím, speed dust, to vás naspeeduje, že jo, budete rychlejší. Invisibility, to je co? Seš neviditelný, ale je ti vidět meč a mík. Jo. Vidí to k ničemu moc a není. A Kepnev je... Jo, to mi ukazuje, kde je vlastně ten váš lídr. A už ho vidím! No, my máme nějakýho týpka, co si tady lozí. Myslím, že on ani neví. Už mi ho sebrali. Jo, počkej, ty s námi šlo? Já ho furt mám. Ah, je. Já se ptám? No, já nevím. Každopádně tady na tebe čekám já. Ne, tak už já už jsem mrtvý, jo. Tak teď nevím. Když mě hitnou, tak já podle mě toho i vašeho lídra ztratím. Ne, když tě hitnou, že zabiju jen. A pak, pak má takovou věc, že... Jo, on může střílet ty fireworks, ty rachytle. Má nějakou šanci, myslím, že je to, já nevím, pětinová šance, že to, že jakože se tě zbaví a to a uteče ti.
Asi mě zase zabijou. A zabili mě. No jo, nečekaně, když jsem nehitovala, jenom se snažil střílet z luku. Já tam vlastně musím postavit tu zeď z těch pavučin. Cože, jestli mám? Killy. Killy? Ani jeden. Já taky. Až na to, že já jsem toho jeho, to ani nevypadl. Jo, jednou jsem zabil kámo vašeho. Cože? Mám nějakýho? Běžte někam! Kde seš? Jo! Jo! Aha, no, tady máte celý tým. Chámo, tady je teď přestřelka. O, jsem spadnul do vody. Ale to je dobrá přestřelka. Kámo, my si vás tady dáváme. Jo, vyhnali jsme vás. Ne, ne. Kde máte si? Jsem tady já. Jej, čau Marku. Ne. Jo. Dva kily, kámo, dva kily, vole. Víš, koho jsem zabil? Tebe, vole, tebe. Ale jenom jednou. No jednou. Nějaký týpek tady vešel do ohně. Jako největší pán. Spíš Magor, ale dobře. Kámo, dneska mi to nějak nejde. Ne, že by to jindy bylo jinak, ale... Jo, zabil jsem jednoho vašeho, takže už mám tři killy. Filipe, než toho. Hele, kámo, a ta hra může skončit jenom když... No, my máme bot! No, máte se. No. Sakra, chtěl jsem udělat skok kamikace. Jsem byl kousek od kama. Tomáš, smůlu. Víš, mejdi, vy tam chodíte a nikdo vás neto. O, trefa, kámo. No, do mě. Já vím, to je dobře, na tebe jsem taky mířil. O, další. Ha, jsi mrtvý, jo. Jak jsi umřel, sakra. Asi mě někdo sejmu. Hej, ta invisibility je hodně dobrá. Sakra, jednou jsem chytil do sítě a on hned utek. Zmrt. Jo, zabil jsem ji. O. Teďko našeho vůdce nenajdeš. Myslíš, mám kompas. Aha. No. Tak to je smutná chvilka. A už nemám šípy, tak je ruky lid normálně. Musíme to vzít staromodním způsobem. A už mám zase šípy díky tomu. Jo, no tak týme, snažte se, taky dělám nějakou. A kde je ten náš lídr, nebo váš? O, my máme už dva body. Vy si ho vůbec nehlídáte, kámo. No já si sebe hlídám docela dost. Myslím lídra, ne sebe. No ale já jsem... To... Ten největší týpek. Ty jsi lídr? Ne. Jo počkat, já honím lídra a chci ho zabít, ty vole. Cože? Tak to je ten váš. Jo počkat, to je náš, a jo. Ne, počkat, my jsme žlutý, to je váš. Ne, ten náš jsem já. Fakt? Ano. A on má taky tu hlavu. Ne. To si tě jdu najít. Jo, tamhle seš! Jo, už tě nesou, kámo. Já to kryju. A jsem ještě k tomu neviditelný. Ne. Ne. Tak jo. O, tamhle to nesou šikana. Našeho, tak to nešmejdi. To jsou šikana. To je šikana. To jsou šikana? Jako jsou fakt? Šikana. Tak spadni, zakopni, nevím co, zakopni, dělej. Nedáš ten jump. Zabhonáš, dělej, pomoc. Ne, oni ho odnesli, šmejdi. Ujed, a pojďte, ne. Ve šmejdi, budete mrtví, všichni do jednoho.
Všichni zemřete. Ne. Tady zapíná nějaký funkce. O, kámo, teď jsem zabil asi 3. O, mám 7 kilů. Cože, já nemám ještě ani jeden. O, co tady děláte, vy červený šmejdi? Hnusové. Tak, kde máte svýho lídra, jdu vám očhodnout. Ty, já chci být taky lídr. O, mám 10 čípů, super. Není to nic moc záživný. Ale tady to je nic moc mapa, jsou tam lepší. To je pravda, no, to se musíš pořád schovávat. O, já jsem u něj. Ono jeden váš chrání. Si myslej. Ale to na matplay se nestačí, co? Pokud to nejsem já. Do prčic, ona mě zabila? No. O, kámo, my tady opejkáme prase. Indiáni si opejká prase. Počkat, ale Indiáni, ty vole, na moři? WTF? Teď Indiáni neměli lodě. Ne! Jedna ve jedna. Zdrhnu. Někam. Teď si tě chytím. A jsi mrtvej. A teď bude utíkat. No. Někam. Kámo, tak to bylo lehký trošku. Tohle se mi líbilo. Počkat, ten váš lídr je u nás. Cože, to je blbost. No, nebo je to debil. Jo, kámo, zabil jsem ho pod vodou lukem. My jsme vyhráli? Jo. Jej! Tak ještě jedny. No jasně, že jo, mě to baví. I když teda... Jste v týmu. No, to já taky, protože... No i když mě to baví, i když nejsem s tebou. Nevím, na co tím Na jakou budeme arénu? Kámo, pojď se porvat tady nahoru, pojď se porvat. Cože, ty chci fajty? Jo, chci fajty, vole, pojď tady nahoru. Tě zbiju. Ještě zjistit, jak se nám dostat. Tě zbiju, pojď. A ty šmejde podvádíš! Ty jsi mě sestrčil, mám zlomenou klíční kost, ta bolest, Jehle, nás to připojilo. Co seš? Kovboj! Jo, a ty seš ještě k tomu lídr. Pojď. Já tě chráním, kámo. Tě budu chránit. Jo, tohle je úplně nejlepší mapa a já vím, kam se schovat. Kam? Pojď sam. Jdu za tebou. Budu tě krýt. Kam to les, sakra leze? Už se sem nemůžeš dostat. Ne. Tady místo. Oh je. Ne. Ale dobrý, tam zůstaň, já tě budu krýt, já tady budu se schovávat někde. Řekni, až budu u tebe, jo? Já tě kraju. Řekni, až budu u tebe. Já jsem tady pod tebou, jakoby. Vidíš můj nick? Jo, vidím. Sakra, tak to shiftování je na prd. Ne, kámo, je tady jelo. Tak, do ní. Ne, on mě sejmou dolů. Vystřel firework. Tě nemůžu dohnat. Musí ho sejmout lukem. Nebo je to... tak lukem. No prčíc, oni mě zabili. Zatím, co jsem killil tam toho. Sakra, neuhlídal jsem lídra, to je prdele. Ty Indiáni si hrozně dovolují, asi brzo zhebnou. No. Jo, prej tým, ty vole. Já ti dám tým. Nech mě, já ho zabiju. Jo, a je mrtvej. Má to šli. Kamu je jich tady nějak moc? Já jdu pro jejich lídra. O, sakra, on tady je neviditelný a střílí z luku. Největší fajty jsou vždycky na tom mostě, ty jo. Ne, oni mě chytili do sítě, no, tak to je pak jasný. Viděl jsem tě, no. Kamu, ten jejich lídr je v nějakém tom tunelu, pojď do tunelu. Pane jednoho.
Hej, oni už asi nesou, ne? Dostal jsem jednoho. Kámo, pojď do tunelu. Já to procházím až k ním. OK, tak jdu taky. Možná budu mít to jejich vítra. Jdi tím horním. A pořád. OK. Hele, chytli jsme jim toho dobelitele. Lídra, jo. Jo, kámo, toho už nedaj. Tamhle jeden střílí z luku, tak já ho jdu sejmout. Ale nám už chytili to. Zase? Mhm. A jo. Počkej, já se jdu schovat do toho tunelu. Až tu někdo půjde. A zabili mě. A dostal jsem 5 tokenů a mám 54 tokenů dohromady. To je dobrý. I když nevím, k čemu ty tokeny jsou. Sakra, oni jsou na mostě, my to musíme brát kolem. Ne, jakože. Počkat, já sejmu z toho mostu. Na mostě dosáváš nejvíc killů. Sakra, vystřílil jsem si šípy na most. Hmm. A žlutej. A on mě zabil. No. Kámo, tady je s ním moc? Já ty žlutý svině tak nenávidím. Hej, oni vyhrajou, kámo. Už mají 3. Ale my 2. Co my 2? My máme 2. Už nám zase kradou. Ne, to je jejich dobrý. Jo, jdi tam, dělej. Ne, dobrý, my už ho máme v base, to je jejich. Já vím, ale on tady byl nějaký yellow, že on šel po tom našem. Já ho viděl, to bylo v klidu, tam bylo víc našich. Haha, kámo, on po mně prej z luku a najednou jenom ten náš zezadu. Jednu ránu ho dorazí, ne? Mm-hmm. I když mi ukradl killshmate. Je smrtvej. Se mi hrozně pomalu doplňou hápka. Jo. Tady to možná i je nějaký pomalejší. Je, čau Marku. Čau. Nevím, kde seš, ale čau. Za tebou. Ne. A hodně ať mě půl hápka. Ahoj. Ahoj. Klidu. Je tady klid. Nevýhodný pozici. Jo, kámo, od náše jejich. Naši. Je, schytil se do mý pasti. Haha. Mrtvej. To je nejlepší, když se chytí. Ne, oni nesou našeho. Ale my jsme tam donesli. Ale chtělej násady na našem spavu? Ne. No, střílil jsem tam, ale bylo to ničemu. Dáme ještě jednu hru. Kámo, to jo. Bude prostřihaný stejně, takže aspoň bude další video. Kde seš? V jakém týmu? Indiáni. Aha, no. Jseš kovboj? Jo. Tak každý jsme byli dvakrát kovboj a jednou Indián, to jde. Ne, náš lídr jde do útoku, to je blb. Mně přijde docela inteligentní. A pojďte nějaký fighty. Ne, kámo, já jsem se tu zase ještě sjednou a ona mě zabila. Takže ty jo. Ty si budeš dovolovat, vole.
Ty si budeš dovolovat, jsi mrtvý. Tak je, jako když vás tam bylo asi 5 na 1. Já vím. Jsou to mý ochránci, že jo? Cože vy vedete? Dobrý, my už máme taky vašeho. Ne. Díky, že mě boostíš. Ne. Ach jo. Kámo, já jsem jich tolik zabil. Ale nic ticha. Ne, oni nám jdou. Ne, oni to vzali tunelem. Ty šmejdi. No, vy šmejdi. Tak pojď, tam je jedna nějaký týpek. Kámo, teď tu celou dobu honím jedno a už jsem ho dostal. Tak žlutej si myslí, tyvo. O, tak teď jsem ho dostal, kámo. Ano. O, tak to ne, toho nezabijete, vole. Já ho zdržím, odnes ho. Yes, a ještě jsem ho zabil. Yes, vedem. Jo, že by kovbojové vyhráli? Že by? Ej, ale dobrý, kovbojové a indiáni v zimě. Jako, dobrý, no. Oj, kámo, mám 25 šípů. Cože? Vás můžu killit na potkání. Čau, Marku. Čau, Filipe. Jaký je počasí? Zima, pěkný. Co? Zima. Ne. Jo, zabil jsem tě. Hápka. Ne. Je, mně začal fungovat druhý reprák a teď tam možná bude ozvěna. Tak to je smutná chvilka. Je to smutná chvilka. Musíš mluvit potichu. Tak jo. A ono neboj, v tom videu to bude stejně potichu, já to pak musím zesílit. You mad place. Něco zkoušíš, jo? Ne. Vyšmejdi, vyšulíni. A ne, já jsem dělal teďkon, že jo, oběť, a abyste se na mě soustředili a mezi tím oni vám kradou třeba toho lídra. Bych mohl zabít i toho dalšího týka, co tady šel s tebou. Kámo, teď vám prošel, ty vole, ten náš, jak vám krade toho lídra. Jo, a vyhráli jsme, vole. Smůla. Ne, musíš... čtyři. No a počkej, když oni teď donesli? Jo, nám znova chytli. Ani to neskoušeli. Co nemám zkoušet? Nášet moju. Počkej, ty jsi lídr? Ne. Ale oni ho teď nestojí. Nějaký Marek. Nějaký Marek? Mrtvej Marek. Ty buko. Jsem mrtvej a on zdrhl. Vážně, já bych to tě vypnul. Marko! Já jsem totiž nedával pozor. A navíc jsem měl málo životu. Trapáku! Jo. Já vím, jedině tak to totiž jde. Jinak matplej se nezabiješ, na to je moc dobrý, že? No, jasně. Jo, tamhle seš, v té bitce. Čau, Marku! A kde seš ty? Že bych tě hned jen tak ze srandy sejmul. To si můžeš zkusit. Ty šmejde, ty se s tomu vyhnul. Ne, jo, nevyhnul! Ty seš blb. Ne, ale on mě do toho... Koho?
díl. Si mám 12 kilů. A tebe dostanu... Já mám 17, tak mlč. No ale ty seš mad place. To je pravda. A už jsme vyhráli, teď nese posledního. No jo, a je doma, je doma. Hej. Aspoň jsem si dal další kilo. Hej. Ty vole, jdi doprostřed, blbečku. Jinak tam ti to neuznají. Tam yes, kámo, všichni jsme se schromáždili a dal tam toho posledního. Vám spalujeme lídry, víš. Tak, hele, jdem to ukončit. OK. Smutná chvilka. Smutná chvilka. A jelikož je to takový skončení, tak to uděláme jak jinak, než podpravou. Tentokrát popravuješ ty mě, jo? Bohužel, video končí. A s tím končí i Mad Place. To nemyslete, že končí channel, to ani náhodou. Ale já se jdu oběsit. Tak, čau.